Zdravím vás, milí audioknihomilové. Je tady srpen a já vás vítám u dalšího wrap-up videa knižního banketu, a to za měsíc červenec. Ráda bych vám představila celkem 4 audioknihy. Dívka, která si říkala Tuesday. Tato audiokniha mě vlastně hodně bavila. A není tedy žádný div, že se vydavatelství Tympanum rozhodlo s ní přihlásit do ankety audiokniha roku. Do finále se neprobojovala, nicméně po příběhové stránce je to fakt pecka. Dívka, která si říkala Tuesday, žije v londýnském podzemí, je to taková hackerka, trošku připomíná Lisbeth Salanderovou, ta má nějakou svoji osobní bolístku a snaží se nakopat prdel všem mafiánům, násilníkům a tak dále. Proti ní stojí komisař Loss, policista, takový životem znuděný, taky má svůj osobní bolístku, čímž možná ta kniha trošku připomíná severské detektivky, ale odehrává se v Británii, je to autorova prvotina. Audioknihu čtou Anna Linhartová a Jan Kolařík. Anna Linhartová svůj hlas propůjčila Tuesday a Jan Kolařík čte všechny ostatní role. Jeho projev je takový klidný, pomalý, trošku znuděný, čte i dívčí role, což ničemu nevadí, jeho projev je velmi dobrý. Trošku mi neseděla Anna Linhartová, která má takový vysoký hlas a k té Tuesday se vlastně hodí, ale něco na jejím projevu mi nesedělo, možná malinko vada řeči, taky ta knížka nemá úplně příjemné znělky mezi kapitolami, byly trochu rušivé a postupně se začaly opakovat. Celou recenzi najdete u mě na blogu, takže si tam můžete přečíst, můžu tu knihu rozhodně i přes drobné vady doporučit. Druhou knihu vám konečně můžu ukázat ve fyzické podobě. Jsou to Soudné sestry, což je tedy příběh ze Zeměplochy. Je to jedna z mála knih, které mám na CDčku. Je opravdu krásná. Soudné sestry jsou příběhem čarodějek. Kdo znáte zeměplošské čarodějky, zhruba tušíte, do čeho jdete. Já osobně mám příhody čarodějek hodně ráda, určitě radši než hlídku, ale úplně nejradši mám tu část s Toničkou Bolavou, co je pro mladší čtenáře a stojí trošičku mimo. Tady se vypravěčské role ujala Zuzana Slavíková. Předchozí zeměplošské audioknihy načítal sám Jan Kantůrek, budiž mu země lehká. Zuzana Slavíková je oproti němu zkušená herečka, dabérka, takže ten její projev můžeme hodnotit jako velmi dobrý, kladný, pozitivní, rozhodně. Bavilo mě to celé poslouchat. Na co jsem si ale musela trochu zvykat u této knihy je malinko jiné pojetí Stařenky Ogové a Báby zlopočasné, které Zuzana Slavíková dala těmto rolím. Já si moc dobře pamatuju na 2 divadelní představení z divadla Dlouhé a v porovnání s nimi se mi herečky z toho divadla ve svých rolích líbily víc. Tím nechci říct, že je Zuzana Slavíková špatná, rozhodně ne, ale dává tam něco svého, něco jiného, na co jsem nebyla připravena. A rozhodně tedy ještě se musí naučit smrtě. Věřím, že to do příště vychytá. Už tady z vnitřního přebalu víme, že se můžeme těšit na další zeměplošská vypravování. Konkrétně už se chystají stráže, aspoň podle tady této obálky. Tuto audioknihu zkuste. A jdeme dál. A po veselých čarodějkách jsem si dala jedno ne tak veselé téma, a to jsou koncentrační tábory. Mám tady Merleho knihu Smrt je mým řemeslem. Načetl Norbert Lichý. Autor Robert Merle je to ten stejný člověk, který napsal i Malevil. Ten mám velmi ráda. V knize Smrt je mým řemeslem zpracoval životopis Rudolfa Hesse, známého nacistického šéfa koncentračních táborů. V této knize se tedy hlavní hrdina jmenuje Rudolf Lang, nicméně ten základ a to rozuzlení je stejné. Malý chlapec, který je sužován výchovou svého fanatického náboženského otce, potom jsou tam příběhy z dob první světové války a šílené meziválečné období a vlastně sledujeme Rudolfovu cestu od toho, jak se z toho malého kluka stal tedy ta obávaná nacistická zrůda. Minulý měsíc jsem vám povídala o Haně, tak tohle je kniha z té druhé strany, jak to probíhalo v těch koncentračních táborech z pohledu organizátora. On ten Rudolf o likvidaci Židů mluví vlastně naprosto neutrálně. Ono to není až tak drastické, pokud nedomýšlíte ty důsledky v tom, že on prostě řeší jednotky.
a nic víc. A i v tom samotném rozuzlení, potom, kdy ten člověk stojí před soudem, on se celou dobu hájí tím, že vlastně jenom plnil příkazy. Co se tam velmi povedlo, je psychologie postav, hlavně tedy toho Rudolfa. A tahle kniha je hodně důležitá nejenom pro tu samotnou problematiku druhé světové války a koncentračních táborů, ale i v tom, že ukazuje to, co třeba se ví hodně málo, a to, jaká byla situace v meziválečném období v Německu. Norbert Lichý je zkušený vypravěč audioknih, taky je tato knížka v edici Mistři slova. Tento herec dokonce vyhrál ročník 2017 v audioknize roku za vypravěče, ale nebylo to za tuto knihu, bylo to za Den Triffidů. K této roli mi sedí daleko více. Den Triffidů je vypravěčem mladší člověk, tomu není ani 40, a tento hutný, těžký, hluboký hlas mi zkrátka více sedí k Rudolfovi. Jeho vypravěčské umění je opravdu skvostné, takže pokud potřebujete dovzdělat nebo vyhledáváte takováto témata, chcete opravdu kvalitní knihu, dobře načtenou, tohle jo. A na závěr tu mám jedno překvapení, bohužel ne překvapení, úplně pozitivní, a to je Anihilace. Je to novinková audiokniha, která měla mít křest na letošním světě knihy. Těsně se to nestihlo, ale teď už tu knihu máme, můžeme poslouchat. Letos na jaře se na Netflixu objevil film podle této knižní předlohy, kde hlavní roli bioložky stvárnila Natalie Portman. Mnoho fanoušků si stěžovalo, že ten film úplně jinak končí, že je to úplně jiné než kniha, že je úplně špatně. Upřímně řečeno, nebýt toho filmu, pravděpodobně bych nepochopila, o čem je tahle ta kniha. Ano, má to jiný konec. Rozhodně se nehodlám pouštět do nějakého rozboru, nebudu ten film zatracovat, mně se ten film vlastně líbil. Co se týče knihy, jedná se o expedici do oblasti X, ve které jsou v té expedici 4 ženy, 4 vědkyně a zažívají tam mnoha dobrodružství, objevují něco tajemného, nebezpečného. Celý ten postup expedice vypráví bioložka ze svého pohledu. A vypravěčkou je tedy žena, stala se jí Pavla Beretová. Ačkoliv mám tuhle herečku ráda, za roli bioložky ji nemůžu úplně pochválit. V této audioknize trošku vynikla její vada řeči, jako by mluvila nosem, což mi nebylo při dalším poslechu úplně příjemné. Další věcí je, že mluví hodně pomalu, což nemám úplně ráda. Mluví v podstatě tak, že nerozlišuje moc ty jednotlivé role v té knize. Což by nevadilo, protože je to jejich formou, zároveň to nevtahuje do děje. Nejste tam tak, jak ona to vypráví. Je to pomalé, je to zdlouhavé. A ta kniha mě vlastně nebavila. Možná, že kdybych si ji přečetla, užila bych si ji víc. Co je ale na této audioknize úplně brilantně skvostné, to jsou ty znělky. Znělky mezi kapitolami i melodie, které se objevují v průběhu kapitol, dělají takový podkres a navozují atmosféru a ty jsou fakt perfektní. Recenzi této audioknihy jsem psala pro naposlech.cz, takže doufám, že tam bude brzy přečtení, že mě nikdo nerozsápe za moje poměrně kritické hodnocení. Anihilace má ještě další dvě pokračování, ta už ale nejsou tak dobře hodnocená jako tento první díl trilogie, takže nevím, jestli budou v audioknihách a ani nevím, jestli bych sama po této zkušenosti do těch audioknižních verzí šla. Za mě tedy velké očekávání, ale bohužel zklamání. A na co se budete moct těšit zase za měsíc? Mám rozposlouchanou tuto kratičkou povídku Házím ti laso, kamaráde. Je to tedy starší věc od Volkra a Wolfa, ale načetlý Martin Mišička, a pokud mě sledujete, tak už víte, že hlas tohoto herce miluju úplně nejvíc. A také jsem se pustila do Vražd v Midsomru. Kniha se jmenuje Mrtvý v Badger's Drift a je to teďka nedávná novinka. Bohužel jí tedy nečte žádný z dubbingových představitelů šéf inspektora Toma Barnabyho. I tak je to velmi, velmi příjemný poslech, takže věřím, že za ten měsíc vám budu mít o čem vyprávět. A to je pro tuto chvíli všechno, já i čarodějky se s vámi loučíme a zase za měsíc. Ahoj!